Dvě blízké obce u Hradce Králové se hádají o dopravní značku. Ta zakazovala autům jedoucím z Vysoké nad Labem a Hradce Králové odbočit do Opatovic. Zákaz se teď má na původní místo vrátit a tím se má ulevit opatovičákům od husté dopravy. To se ale nelíbí některým hradečákům a také lidem z Vysoké. Právě tamhle v těch místech byla značka zakazující odbočení doleva umístěná, ale nikdy dlouho nevydržela. Byla tam, potom to někdo zlikvidoval. No, tak jezdí se dál, jak se jezdí, že jo, tak když tam tu značku dají, tak teda budou muset jezdit až na Břehrad. Ty už tam byly moc krát a vždycky to někdo prostě tam asi hodí do vody nebo to ukradnou. A před 5 lety značka zmizela na dobro. Ta značka byla v minulosti napadena žalobou starosty Horáka a mě jako náměstka primátora, kde jsme spor vyhráli a značka musela být odstraněna. Krajský policejní ředitelství zase v Pardubicích řeklo, že umístěním tyhle ty značky dojde k nelogickému vedení dopravy, bude tam způsoben nebezpečné dopravní situace. Obyvatele Opatovic od té doby sužuje hustá doprava, která přes jejich obec projíždí. Nelze přejít a to je hrůza. Co toho jezdí? Teď se ale po 5 letech zákaz vrátí na místo. Dovoluje to dokument ministerstva dopravy. My jsme jenom 5 let dokazovali, že toto rozhodnutí je platné. Takže žádné rozhodnutí o tom, že tato značka tady nemá být, nikdy nebylo vydáno. Řidiči ve směru od Hradce Králové a od obce Vysoká nebudou moci odbočit doleva, ale budou muset jet doprava směrem na Březerad, kde se napojí na dálnici. Lidem v Opatovicích se tím uleví, ne tak lidem v sousední Vysoké nad Labem. Když tam bude zákaz, tak cesta se mě prodlouží o 4 kilometry určitě. Přitom řešení by bylo jednoduché, znovu zprovoznit starou spojnici dvou krajských měst. Pro televizi Barrandov Bohuslav Štěpánek.